To, že je naše armádní technika zastaralá a vhodná spíše na veteránské srazy, je fakt. Armáda zvažuje nákup nové obrněné techniky, ale z velké části u zahraničních dodavatelů. Je to ale ta nejlepší cesta? Po prodělané krizi se ekonomika řítí do recese. Firmy přichází o zakázky, hrozí nezaměstnanost a ekonomický propad. Proč za této situace podporovat zahraniční ekonomiku a ne tu domácí? Řada zemí se dostává z ekonomické krize právě investicemi do domácího obranného průmyslu. Každý zaměstnanec obranného průmyslu generuje práci pro 4 další pracovníky jinde. Z každé koruny vydané ze státních prostředků do zbrojní firmy se státu vrátí formou daní a odvodů téměř polovina. Čím více technicky vyspělý výrobek, tím více peněz státu zůstane. Navíc obranný průmysl má velký exportní potenciál, což je pro naši ekonomiku velkým přínosem. Kromě ekonomiky existuje i další aspekt armádní zakázky a ten je z hlediska obrany schopnosti republiky mnohem důležitější. Armáda musí mít moderní vybavení a výzbroj, ale současně musí být schopna je udržovat a opravovat, aby byly dlouhodobě připravené k nasazení v žádoucí míře a také, aby mohla nahrazovat ztráty. Čím vzdálenější je zdroj, tím dražší a složitější je logistika údržby. Pokud budeme závislí na zahraničních dodávkách a expertech, tak se nám to nejenom mnohonásobně prodraží, ale budeme v podstatě i rukojmí těchto dodavatelů. V okamžiku, kdy se s těmito dodavateli z nějakého důvodu rozkmotříme, tak se nám může stát, že budeme mít hromadu drahého a nefunkčního šrotu. Česká republika má dlouhodobou tradici ve výrobě zbraní. V 90. letech jsme se bohužel této výroby vzdali. Ale jak se později ukázalo, nebyl to úplně šťastný krok. Nenastal čas toto změnit? Neměli bychom se více zaměřit na nákup technologií a zadávat zakázky domácím firmám? Určitě je to lepší volba, než nakupovat draze v zahraničí, vydávat drahé provize za zprostředkování a být vazaly zahraničních dodavatelů.